Česká televize uvádí polský seriál. Jednoho listopadového dne se nad údolím řeky Varty přehnala bouře a porazila veliký starý dub. Nebyl to jen tak nějaký obyčejný dub, byl to kouzelný strom. Lidé nevěděli, že se v tom stromě ukrývá obrovská moc. Pořezali ho na prkna a vyrobili z nich stovky různých předmětů, které rozvezli do obchodů po celém světě. Avšak každý z těch předmětů si v sobě uchoval malý kousek kouzelné moci. A tak se začaly dít podivuhodné věci. Filipe! Filipe! Pomoz mi s tou taškou! Část 5. Filipe! Bratři. Filipe! Opravdu se mnou pojedeš? No, v neděli žádnou práci nemám. A co tam budeme dělat? Můžeme si prohlídnout hrad? Je tam takovej starý hrad. Co se směješ? Jsi jako malý dítě. Halo? Ahoj, tati. Filip mi nechce pomoct. Co? Jak to? Filipe, volal táta, že mě máš odvést k babičce. Cože? Měl tě tam vzít táta. Musel zůstat v práci. Máš mě tam zavést ty. Na to ani nemysli. Jedu s Patricí do Česka. Táta říkal, že mě tam musíš zavést. Ne, slyšíš? Jeď si tam sám. Dobře, pojedu s tebou, ale chci, abys věděl, že tě nenávidím. Filipe? Řekl jsem ti, že na mě nemáš mluvit. Myslíš si, že jsem Číňan a že ti vůbec nerozumím. Máš něco k pití? Sketo, počkej, až ty budeš něco potřebovat. Já od tebe to nikdy. Dobrý den, paní Šulcová, vezu vám dřevo do krbu. Neměl jste přijet v 10? Trochu jsem se zdržel. Však já vím, co vás zdrželo. Seděl jste v hospodě a já teď musím pro vnuka na zastávku, nechte to. Vozík dejte tamhle a zítra to přijedete vyložit. Paní Šulcová, nechávám to všechno za 50 zlotých. Ale opravdu je to jenom bříza? Samozřejmě. No, jen jestli. Já. Ale tohle je dub. Tak já to vyhodím. Nechte to, vypadá pěkně. Aspoň se budu mít o co opírat. Poslední dobou nějak nemůžu na nohy. Nejradši bych se proměnila v hodiny. Ty stačí natáhnout a chodí pořád. Paní Šulcová? Zaplatíte to dřevo? Haló?
Proč tu babička není? Nevím, měla čekat na zastávce. Hele, za půl hoďky mi to jede zpátky. Dojdeš tam sám? Já tam dojdu, ale taška ne. Babi, už jsem přijel. Babi, jsem tady. Babi. Kde může být? Třeba šla k sousedům. Vždyť věděla, že mám přijet. Už musím jít. Nebo mi to ujede. Tak se měj. Filipe! Filipe! Co chceš? Počkej tu, než se babička vrátí. Bojíš se? Tímhle se můžeš bránit. Filipe, nechoď pryč. Nechápeš, že na mě čeká Patricie? Řeknu tátovi, že jsi mě tu nechal. Mám toho plný zuby. Pořád ti mám dělat chůvu. Já za to nemůžu. A kdo teda? Ustavičně se na mě lepíš. Nic nemůžu dělat sám, protože se mnou furt lezeš. Víš, jak bych chtěl, abys nebydlel se mnou v pokoji? A já bych chtěl, abys byl na jeden den mladší než já. To bys věděl, jaký to je. Můžeš si jet k té svý hloupý Patrici. Klidně si jeď, kam chceš. Už mě pěkně štveš. Matěji! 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 Matěji, to jsem já. Matěji, to jsem já, Filip. Najednou se objevilo nějaký světlo a pak jsem se změnil. Jsi to ty? Vzpomínáš, jak jsme se prali a já tě kousnul? Já nechci být takhle malej. Co tomu řekne Patricie? Říkala mi, že má ráda starší kluky. To musí být kouzlo. Žádný kouzla nejsou. Ale nějak ses musel změnit. Já už vím. Ty jsi řekl, že chceš, abych byl mladší. To ty za to můžeš. Já čarovat neumím. Musel jsi to nějak udělat. Hned mě zase očaruj, slyšíš? Ale jak? Řekni, ať jsem zase jako dřív. Buď stejný jako dřív. Už vím. Co děláš? Měl jsem v ruce tu hůl. No a co? Třeba to bylo tou holí. Vyzkoušíme to. Ale ne na mě. Chtěl bych kolu. Tio, to je kola. Filipe, víš, co to znamená? Můžeme mít, co budeme chtít. I prachy a všechno. Juhu! Chci, aby můj bratr byl stejný jako dřív. Možná trochu chytřejší. Buď stejný jako dřív. Já už vím.
Předtím jsem řekl, že chci, abys byl mladší na 1 den. Filipe, neboj se. Já se o tebe postarám. Jsem teď větší, ale nebudu ti ubližovat. Slibuju. Haló? Ahoj, Patricie. Ne, Filip teď nemůže k telefonu. Prostě nemůže. Přijede až zítra. Vím to jistě. Dobře, vyřídím. Patricie ti vzkazuje, že seš hloupej a... Filipe, kde pak jsi? Co jsi to provedl? Udělal jsem trochu hraček. Jseš normální? To chceš, aby ta hůl celá schořela? Jak tě pak zítra odčaruju? Já si s ní chci hrát. Co pak jsi opravdu malý dítě? Pamatuješ si něco ze školy? Hlavní město Portugalska? Pomeranč. Hele, nech toho. 100x4? Pomeranč. Nech toho. Chci něco k jídlu. Co? Ale já mám hlad. Na co máš chuť? Na pizzu. Kde mám vzít pizzu? Tady máš rajče. Víš co? Myslím na to, co se mohlo stát s babičkou. Jistě se taky proměnila. Tak ji odčaruj. Jak mám vidět, co se proměnila? Může to být cokoliv. Třeba vidlička. Filipe, nejez to! Co když se proměnila v tohle rajče? Nesmíme tady nic jíst. Ale já mám hlad. Chceš sníst babičku? Co se dá dělat? Musíme něco vyčarovat. Schovej se. Chceme 2 pici se sýrem. Počkej, vyčaruj peníze. Koupíme si, co chceme. Dobře. Chceme hodně peněz. Páni. Počkej tady, já se za chvilku vrátím. Nechci tady čekat. Do obchodu je moc daleko. Ve mně na kárku. Co? Já nejsem těžkej. Už nemůžu. Vylez. No tak vylez. Dobře, tak si tady zůstaň. Ahoj. Papa. Nasedni. Můžu jít pěšky. Filipe! Nemůžeš sníst tolik chipsů. No dobře. Tak mi kup vodní dělo. Zbláznil ses? Je strašně drahý. No a vyčarujem si další peníze. To všechno si chcete koupit? No,
Máte na to peníze? Vy tu bydlíte? Jsme tady u babičky, u paní Šulcové. Už vím. Ty jsi Matěj a ty Filip. Já jsem Matěj a on Filip. Babička říkala, že Filip je starší. Došlo tu k malé změně. Koupím pizzu, počkej tady. Máte spoustu peněz. Jo, přijeli autem. Přivezl je táta? Ne, tatínek je pryč. Děti by neměly nosit tolik peněz. A proč? Mohli by se jim ztratit. Tak bychom si udělali nový. A jak? Řekneme, že chceme peníze a už je máme. Filipe! Jdeme, Filipe. Co ti chtěl ten chlap? Říkal, že nemáme ztratit peníze. Filipe, nech to, rozbiješ joystick. Já chci taky hrát. Máš svoje hračky. Chci hrát s tebou. To musíš pořád dělat to samé, co já? Fotbal! Přestaň! Nech toho, slyšíš? Tak nech toho! Dej to sem! Vzdáváš se? Vzdáváš se? Chci, aby přišel vlk a chytil Matěje. Co jsi řekl, že chceš? Aby přišel vlk. Co? Vlk. Pospěš si. Schovej se. Běž nahoru, já tady budu hlídat. Až přijde, tak ho v něco proměním. Tak běž. Chci zůstat s tebou. A proč? Budu tě bránit.
Kdo je to? Jdu za vaší babičkou, otevřete. Nazdar, kluci. Zavolejte babičku. Není doma. Jste tu sami? Ano. Stalo se něco? Mně se nemusíte bát. Chodím babičce, pomáhat vám taky pomůžu, když mi řeknete, co se stalo. Tak dobře, ale pojďte rychle dovnitř, on určitě chodí kolem. Kdo? Vlk. Takže brácha se zmenšil, babička se ztratila a vy můžete mít všechno, co chcete. Ano. Peníze taky? Ano. Že vy si ze mě děláte blázny. Ne. Já vám to ukážu. Chci trochu jablek. Ukaž mi to. Dej mi to. Matěji. Co? Pěkný tetování. To mi udělali ve vězení, měl jsem přezdívku Lupus. To znamená vlk. Vraťte nám to. Ta hůl je vlastně moje. Když nám je nevrátíte, zavolám tátovi. Žádný telefonování, nebo tě proměním v krysu. A nebo z vás udělám červy. Nebo mrňavý chlupatý housenky. A nebo jedovatý houby. Co pak se ten budík zbláznil? Kde jste? Však já si vás najdu. Filipe, Filipe. Nazdárek. Kde máš bratříčka? Mrňousi! Pojď sem! Nebo z tvýho bráchy udělám pytel odpadků! Vidíš? Brácha tě tu nechal. Starší bráchové to tak dělají. To není pravda. Když se neukážeš, udělám z něj švába. Počítám do 3. 1, 2, 3. Nic nedělej, nebo se mu taky něco stane. Rychle mi to dej. Už vím. Ať se vrátí čas. Co? Ať
ať se vrátí čas a je včera. Co chceš? Počkej tu, než se babička vrátí. Bojíš se? Tímhle se můžeš bránit. Řeknu tátovi, že jsi mě tu nechal. Mám toho plný zuby, pořád ti musím dělat chůvu. Já za to nemůžu. A kdo teda? Už mi lezeš na nervy. Víš, jak bych chtěla, abys nebydlel se mnou v pokoji? A já bych zase chtěl, abys byl aspoň na 1 den mladší než... Filipe, já jsem si na něco vzpomněl. Jo, no jo, taky jsem si vzpomněl. Víš jistě, že to je ona? Jo. Hlavně to nespleť. Chci, aby se ten budík proměnil v naši babičku. Nezapomeň, že ji máme dohromady. Vždycky se musíme dohodnout. Dobře, a souhlasíš? S čím? Vždyť to víš. No, tak jo, už můžeš. Chci, aby se tu objevila Patricie! V českém znění hráli Jindřich Žampa, Mariana Jurková, Tobiáš Vacek, Jana Hermachová, Radovan Vaculík a další. Připravili překlad Markéta Sergejko, dramaturg Lenka Lukešová, mistr zvuku Zdeněk Hrubý, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Miroslava Herinková, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, šéf producent Vladimír Tišnovský, dialogy a režie českého znění Iva Valentová. Vyrobila Česká televize 2010.